téma, proč si myslím, že SEO agentury a freelanceři, kteří se věnují jenom SEO, zaniknou. A já možná nejdřív trošku řeknu asi něco i z historie mojí firmy a jak jsem se k tomu celému dopracoval a potom to trošičku odůvodním. A někdy na jaře 2001 mi zazvonil telefon, já jsem tehdy dělal šéfa jednotlivosti učení, které vydávalo jeden internetový portál a ten člověk mi řekl, že bych chtěl dělat něco podobného. Tak jsme si dali schůzku a z něho vyplnilo, že bych chtěl nějaký e-shop, jsme se do toho pustili a ten první projekt nedopadl úplně ideálně, takže jako ani se nikdy jako nezrealizoval. A na ten druhý, to byly ty KV, ty už se spustily. A byl to bylo na roce 2002 a já jsem teďka uvažoval, no dobrý, web máme, a jako jak tam zjistit propagaci. A tehdy nebyly žádný AdWords, tehdy nebyla žádný real-time bidding, teď bannerová reklama byla úplně v totálních plenkách. Jako byl tam nějaký náznak na e-mailový marketing. To znamená, že jste si tady mohli zadat e-mailovou adresu a pokud tam byla nějaká nová nemovitost, tak vám přišla informace o tom, že je v Karlových Varech nová nemovitost k prodeji nebo k pronájmu. Ale jako nic moc jako dalšího nebylo. A já jsem si říkal, tak jako lidi používají vyhledávače, a tak jsem si jednoho dne sedl, to bylo ještě na koleji, tak jsem si sedl k Seznamu, bylo to ke Kompasu tehdy ještě. A teďka jsem tam jako zkoumal, na základě jakých pravidel se řadí ty výsledky vyhledávání. A pak jsem o tom začal něco psát a když se podíváte na můj profil na LinkedIn, tak většina lidí si myslí, že nejlépe ovládám SEO. Já si to teda osobně nemyslím, ale nicméně jako je fakt, že tím jsem trošičku proslavený. A spousta lidí dneska jako vždycky říká Robert Němec, to je SEO. A já naopak říkám, jako, já se tak jako trošičku ovládám, ale myslím si, že jako jiné věci ovládám možná ještě o něco lépe. U toho bych se nebyl tak úplně jistý. A dneska těch věcí, které se na internetu dělat, tak který vám přilákaví zákazníky, je strašně moc. To znamená, to prostředí toho digitálního marketingu se neuvěřitelně komplikuje. A bylo to někdy, myslím, že to bylo nějaký červenec minulého roku. Já jsem takhle seděl ve vlaku, to bylo z Washingtonu směrem na Boston. A teďka jsem tam četl nějaký článek o tom Google Panda, Google Penguin a tak dále. A jak to Google penalizuje, protože tam je špatný obsah a tak dále. A uvědomil jsem si, že jako dělat dneska SEO to prostě nedokáže dělat jeden člověk. Protože co vlastně znamená dneska SEO? SEO máte takový technický SEO, nastavení serveru, různý algoritmy a tak dále. A máte tam informační architekturu, máte tam obsah. Už jenom samotný obsah, ten se dělí na texty, na fotografie, na grafiku, na tvorbu videí. A potom tam musíte vytvářet nějaký vztahy, který se většinou odráží v nějakých odkazech. Musíte být samozřejmě přítomní na sociálních sítích, od Facebooku až po YouTube. Tohle to všechno je dneska SEO. A já jsem si řekl, tak jako to přece nesmysl, jak to by tohle dělal jeden člověk. Jako to by musel být jako naprostý genius, který zvládne dělat úplně všechno od natáčení videa, jako v nějaké hodně dobré kvalitě, až po vytváření vztahu a budování webu a informační architekturu a tak dále, a tak dále. A tak jsem si řekl, no, tak jako to je přece nesmysl, to je strašně super pro nás, protože jako velmi brzo a tyhle šední freelanceři odpadnou, protože jako to nikdo dneska nezvládne dělat úplně všechno v rámci SEO. Ale to samozřejmě nebyl konec a stále se objevovaly jako články na téma multi-channel a omni-channel, což mimochodem jsou synonyma a jenom některé agentury více jako tlačí ten výraz omni-channel a některý výraz multi-channel. A já jsem se tak jako všechno jako pročítal, tak během jedné dovolené, tady je takhle v Lechu, a mně napadlo, že celá ta problematika je mnohem komplexnější. A že zhruba funguje následujícím způsobem. Velký problém nastal v okamžiku, kdy firmy, které nebyly zvyklé na internetový marketing a na celý ten digitální svět, přišly na internet. Protože dříve to fungovalo tak, že jste měli nějaký marketingový výzkum. Ten marketingový výzkum vám vydefinoval nějaký produkt, který by bylo dobré dodat na trh. Firma teda nabídla produkt zákazníkovi, většinou prostřednictvím nějaké reklamy, ať už to byla televize, nebo print, nebo rádio, nebo cokoliv dalšího. A zákazník ho nadšeně koupil. Zákazník neměl tehdy možnost cokoliv srovnávat, protože když jste šli do jednoho obchodu na jednom konci města, tak jste nešli většinou jako porovnávat to do dalšího obchodu na druhém konci města.
A neměli jste právě tu možnost srovnání. Ani jste neměli možnost, kdyby tomu to odložit, protože bylo strašně náročné, jako zase někam je, to vám se nechtělo. Když to je něco, co na internetu možné je. A paradoxně tadyhle nastala taková, řekl bych, až jako slepá vývojová větev internetového marketingu, a to spolehnutí se na vyhledávače. A ono to samozřejmě mělo hodně příčin, jedno z nich byly, dejme tomu, i výzkumy takového typu, kde prostě vycházelo, dejme tomu, že většina firm si myslí, že návratnost do SEA je ze všech forem digitálního marketingu nejvýnosnější. A dokonce třeba, když my jsme dělali vlastní výzkum někdy v říjnu 2012, tak pokud si spočítáte jak SEO, tak PPCčka, tak vám samozřejmě vychází, že to dělá nejvyšší podíl na těch celkových konverzích. I když pokud bychom to měli takhle rozdělený, tak nejvíce tam vycházel ten e-mailový marketing. A takže firmy jako strašně poptávaly se. No, jako nám do dneška minimálně 2/3 poptávek a na naše služby jsou z hlediska SEO. A řekněme, ten myšlenkový modul byl takový, že zákazník hledá nějaký produkt a nalezne je prostřednictvím vyhledávačů. To znamená, firma, ať už zoptimalizuje své stránky, anebo nabízí nějakou PPC reklamu, tak tam bude vidět a zákazník koupí ten produkt. A problémem je, že ve skutečnosti ten model je úplně špatný a zákazníci se takto nechovají. Navíc pokud se takhle chovají obchodníci, tak je to pro ně strašně nevýhodné. A to ze dvou důvodů. Za prvé, jak jsem říkal, zákazníci se ve skutečnosti takto nechovají. A ti obchodníci ztrácí iniciativu, protože v okamžiku, kdy ten zákazník něco vyhledává ve vyhledávači, tak už po něčem touží, něco chce. A vy jenom na to reagujete. Ale ve skutečnosti by to mělo být tak, že ten obchodník nabídne něco zákazníkovi a ten zákazník si řekne, to se mi líbí, nebo to se mi nelíbí. V okamžiku, kdy tam něco nabízíte a čekáte, až ten zákazník vás najde, tak ztrácíte tu iniciativu. A za druhý jdete strašně pozdě. Protože v okamžiku, kdy ten zákazník něco vyhledává, tak už o tom ví nějaké další informace. To znamená, už má, dejme tomu, nějakou konkrétní představu a vy, protože nejste na začátku toho nákupního procesu, tak nejste z toho schopni tu poptávku nějak formovat. A tak vlastně jsem vytvořil takový model, který mu říkám IRDA, který se dělí do 4 částí, Inception, Research, Data, Acquisition, a který popisuje, jak ve skutečnosti ti zákazníci v dnešním digitálním světě fungují. Ta první fáze se jmenuje Inception. To vlastně odpovídá, řekněme, nějakému myšlenkovému modelu, to bych chtěl. Je to okamžik, kdy ten obchodník něco nabídne klientovi a klient si řekne, to je dobrý, to bych chtěl, začne teďka bude mít tu potřebu potom začít trošku pátrat. Jsme právě v digitální době, takže v okamžiku, kdy my zjistíme, že my něco chceme nebo že něco potřebujeme, tak potom začínáme pátrat. To je ta fáze research, kde ty základní otázky jsou, je to dobré a jak to získám. Jo? A teďka pátráme o tom, kde se to dá zjistit, z jakých podmínek, kde se to dá koupit, kolik to stojí, co pro to musím udělat a tak dále. Jo? A když máte úplně cokoliv, pátráte po nějakých informacích. V té třetí fázi, tak to nastává v okamžiku, kdy už o tom víte celkem dostatek informací, ale teďka jste trošku znejistění. Protože máte těch informací strašně moc a těch nabídek na internetu je nepřeberné množství, tak vy tam teďka trošku pochybujete. A ten váš základní pocit je, že se bojíte, zdali neuděláte nějakou chybu. To znamená, říkáte si, vyberu si ten nejlepší produkt, a je to toto nejlepší, je to ta nejlepší cena, a je to ten nejlepší prodejce, a teďka porovnáváte na zboží.cz a reference na HVC a na sociálních sítích, a co o tom dopovídá a tak dále. V okamžiku, kdy se teda pro to definitivně rozhodnete, tak to je ta fáze acquisition, kde teda potom jako šmátnete a chcete to co nejrychleji bez překážek. Znáte to? V okamžiku, kdy po něčem toužíme, tak chceme teďka, abychom to měli v nejlepším případě do několika hodin doma.
To znamená, celá ta fáze, koukám na projektor plně tady na spolupráce s novějšíma officema, tak to se omlouvám. Tady jsou ty jednotlivé fáze. Inception, Research, Dash, Acquisition. A jsou tam dva takové loopy. A ten první je, pokud vy v té fázi DAPT, v té fázi, kdy si úplně nejste jistí, a koho si máte vybrat, se vracíte do té fáze Research. No, to znamená, ty pochyby jsou strašně velký a vy nemáte dostatek informací pro to, abyste se rozhodli. To znamená, jdete zpátky do té fáze Research a znova si zjišťujete ty informace, a na základě kterých se potom můžete definitivně rozhodnout a v tom okamžiku vy přeskakujete tu fázi DAPT a jdete rovnou do toho Acquisition. A další případ, kdy vy můžete přeskočit tu fázi DAPT, je to, že se ložně jako zamilujete do něčeho, to znamená, nějaké řešení se vám tak strašně moc líbí, že už jako potom neporovnáváte a chcete zrovna to. Jo, to je, dejme tomu, teďka si vymyslím, uvede se na trh nějaký nový telefon, vy se do něho zamilujete a potom už jako neporovnáte, jako je to lepší ten Samsung, nebo ten iPhone, nebo ten BlackBerry, nebo HTC, nebo něco takového. Je to prostě ten Love Mark, který vy zrovna chcete. A tím se dostáváme k tomu multikanálu.